Das ist my chili friend. Hopsa hejsa. Yeah. Jako boss. A teď něco zajímavějšího. Odpadkový koš. Dobrý. Já si říkám, že nebudu skákat, že tomu dám pauzu. A stejně to 14 dní a musím skáču každý den a nevydržím to prostě. To je fakt dlouho neskákal a připadám se jako idiot. Já skáču skoro každý den, jak jsem připadám jako idiot. Takže výsledek je stejný.